Tak zdravím ve čtvrtek. Dneska tady máme takový počásko nečásko. Včera jsme v lese vůbec nebyli. Tak jsem si objížděl různý obchody. Hlavně to byly náhradní díly. Teď se pustím tadyhle do toho pěkného smrku. Měl by mi padnout, tak jako tamhle vzadu, jak je ta borovice, tak nějakým směrem placuje tady dost. Tadle ta silná špička, ta borovice, tak tu chlapi odřízli až úplně tamhle nahoře. My měli uvázanou a letěla až tadyhle do potoka. A tamhle ten smrk, ten slabý, tam jsem si nechal slabý nedořez a takhle přes ten potok mi padnul, ale vytáhnul půjde dobře. Hlavně, že to tam nezničilo nějaký ty volše, byly by s tím akorát zbytečná práce. Takže já jdu na to, už jsem od rána asi třikrát brousil, protože jsem tady vzal pěkně šutrák. Takže jsem pěkně nasranej. Dobré. Dobré to je. No, jsem před chvílí o těch volších mluvil. Do prdele. Tak půjde taky ven. Tak, teď tady mám takovejhle pěkný dvoják. Nebo spíš troják, ale tohle je nějaká nulka, to bych ani nepočítal.
Větve má nahlý do směru, takže snad mi to padne dobře. Prasknout by mi to nemělo. Já nemám tady čím bych to svázal, mám akorát kaničky a pásek, ale tady nebudu riskovat. Takhle to vypadá, že je to rovný. Takže i kdyby se mi vlastně svalil tamhle k té, co by padla k tomu potoku, tak to vůbec vadit nebude, protože tyhle ty už nechám na vytažení na traktor. Tadyhle by s tou vyvážečkou v těch dírách jel dost blbě. Uvidíme, jestli nepomažeme domů, protože to počasí je tady dneska opravdu na prd. Otvírá.
Malinko, malinko. Tak, teď ho tam utopím. Ještě mám. Ten vypad taky na hovno. Tak jo, no, trochu jsem si zahudroval, ale ještě to nedopadlo nejhůř. Potřeboval jsem ho tadyhle vlastně pod tenhle ten smrk, no. Tadyhle to nevadí, ty si odkácím. A tadyhle někde podsaď, vlastně tadyhle mu je řízlu. Tady někde to fiknu a tyhle ty, z každý budou asi dvě trojky, tak ty skutálím dolů. A tady už by to stejně bylo na lano. Takže ještě to jde. Tak, už jsem se do toho starostal, to je den. Yeah.
Tak dobrý. Takovýho místa tady. A ráno jsem si myslel, že bych se lepší trefil slepou patronou. Dneska to bude stačit, moc jsem se nepředved, příště už to musí být lepší, takovýho placu a trefy na prd. Tak se mějte hezky a lesu zdar.